Ahoj všichni, vítám vás u nového vlogu. Tentokrát vám přináším dronové záběry z víkendu, kdy jsem zachytil povodně v okolí Mohelnice, Třeštiny a Litovle. Voda se tam rozlila do krajiny a z výšky to je jako brutální pohled. Uvidíte, jak mocná je příroda a jak rychle dokáže proměnit známá místa k nepoznání. Takže pohodlně se usaďte a podívejte se, jak vypadají povodně z ptačí perspektivy. Tohle si nechcete nechat ujít. Předpovědi počasí mluvili jasně, a to tak, že se čekají vydatné deště, což se taky naplnilo. Řeka Morava zvedla svoji hladinu, vylila se z koryta, napáchalo to mnoho škody, naštěstí se nám v Mohelnici, respektive v místě, kde bydlí rodiče, podařilo, ne teda mojí zásluhou, že říkám nám, ale obci a okolním obcím podařilo ubránit území a voda nepřišla do obydlí, ale protipovodňová hráz to zvládla. Byť už bylo na krajíčku, scházelo pár centimetrů přetečení, ale nakonec se zadařilo. Takové štěstí nemá Litovel, Jeseníky. Tímhle bych vám chtěl ukázat pár záběrů z dronu, které jsem natáčel. Myslím si, že ten pohled na louku, kde je několik metrů vody, je úplně úchvatný. Mám víc těchto záběrů, celý víkend jsem jezdil po okolí. Byl jsem pár metrů od hladiny řeky, respektive rozbouřené řeky. Bylo nevlídný počasí, vítr. Dron se s tím popral jak šták, nemohli jsme natáčet pořád, protože byl fakt opravdu silný vítr, že ten dron prostě dělal tohle, ty vole, a nebylo to úplně dobrý ho takhle pouštět. Nebo zase pršelo, jo, takže jsem musel čekat, jak přestane pršet, tak jsem prostě vystřelil do terénu. Všechno jsem to natočil, teď bych vám to chtěl všechno ukázat. Vím, že to nemá nic společného s tím, na co se obvykle rádi díváte u mě na kanále, ale jak už jsem říkal v minulém vlogu, nebude to už teď jenom o tom řízení a o těch vlozích, které jsem točil dříve, protože, jak jsme se o tom bavili, práce je pořád stejná. Můžu vám říct jenom tak pro představu, momentálně jedu do Brandýsu a potom vezu po Děbratku do Lipníku, takže opravdu není nic, co by se... Nemám pro vás žádné novinky z oblasti práce. Ale tyhle záběry vám chci ukázat, protože mám to natočené. Posílal jsem to do spousty facebookových skupin i sestříhané. A myslím si, že je škoda, že byste to neviděli taky. Takže se na to můžete mrknout a samozřejmě zanechte komentář, zanechte like. Přeji všem lidem, kteří přišli o svoje bydlení, o svůj majetek, aby v co nejkratším čase vše vrátili do původního stavu. Tak teď se pohodlně usaďte a začínáme.